Dobrý den, dámy a pánové, přeji hezké odpoledne. Moje jméno je Miloš Žáček a jsem z firmy Protronix z Chrudim. My se zabýváme dlouhá léta, už desetiletí vlastně čidly kvality vzduchu nebo vývojem a výrobou čidel kvality vzduchu právě za účelem monitoringu kvality vnitřního prostředí a potom efektivního řízení větrání. A takovým motem, který nás jako vyšle dopředu nebo drží, dává nám chuť dělat nové a nové věci, je, že pomáháme zvyšovat zdravé vnitřní prostředí a samozřejmě úsporu energie, aby to větrání běželo tehdy, když má, opravdu běželo efektivně a odpovídal výkon větrání, odpovídal aktuálnímu znečištění vzduchu. Takže na začátku mi dovolte takovou jednu novinku, která je možná trošku z jiné oblasti, než jako se týče jako vydýchaného vzduchu, ale je to oblast vlastně sledování, monitorování radonu. Asi jste všichni slyšeli, předpokládám, radon je bezbarvý plyn, který vlastně je karcinogenní a ohrožuje naše zdraví, takže my jsme se pustili do vývoje tady toho, do této oblasti, je to vlastně novinka, čidlo, které dokáže monitorovat aktuální znečištění vlastně radonem. Jenom v rychlosti, v čem se měří, měří se v jednotkách becquerel, v becquerelech na metr krychlový a jednotka jeden becquerel je vlastně vyjádření jednoho radioaktivního rozpadu atomu, který vlastně vznikne za jednu sekundu. A jak už jsem zmínil, se to měří v becquerelech na metr krychlový. Ještě si řekneme teda, jak se dostává, jak se může dostávat radon do domu, tak je to principiálně nějakými prasklinami, trhlinami v podloží třeba, nebo i v netěsnosti v domě, což třeba ty pasivní domy dneska už se příliš nestaví jako podsklepené domy a tak dále, takže to třeba je už jako velmi limitováno. A na druhou stranu se může uvolňovat, pokud je v podloží radon, i třeba když se člověk sprchuje nebo točí vodu, tak i z vody. A jak už jsem řekl, měří se v becquerelech na metr krychlový a podle nejnovějšího zákona, atomového zákona, je maximum pro a nové i stávající budovy je 300 becquerelů na metr krychlový. A tak to vypadá a to naše vlastně to novinka, nové čidlo pro radon. Má to klasické výstupy pro řízení ventilace a i reléové výstupy, kde se dá nastavit úroveň, při které má relé sepnout a případně vyvolat alarm nebo zapnout nějaké odvětrávání a podobně. Dále bych se věnoval vlastně tomu, co asi nás tíží, řekněme, teďka nejvíce v pasivních domech, a to je, že člověk pobývá uvnitř pasivní domy, je velmi těsný a vlastně tam vydýchává ten vnitřní prostor, takže otázka zní zaměřit CO2 nebo VOC, VOC akronym Volatile Organic Compounds z angličtiny, neboli těkavé organické látky. A když se v rychlosti projdeme škálu CO2, tak tady dole to začíná někde na, řekněme, 400 ppm. Já když jsem kdysi vás začínal s CO2, tak ta úroveň byla někde kolem 330 ppm na metr, pardon, ppm jako venku. A to venkovní prostředí, bohužel, každý rok to trošku stoupne. Dneska to je 400-410 ppm, takže tady je někde venkovní prostředí. A to vnitřní prostředí, ty hodnoty, kde to je velmi dobrá úroveň, je kolem 800 ppm, nebo řekněme 1000 ppm. V Čechách platí hodnota 1500 ppm maximálně pro vnitřní prostory, kdy v zahraničí je to obvykle 1000 ppm nebo 800 ppm. A když potom půjdeme nahoru, tak na těch 1500 ppm už jako člověk začíná pociťovat projevy toho vydýchaného vzduchu, pak to může být až ospalost, únava, bolení hlavy, někdo může až přijít jakoby do bezvědomí a díky tomu, že je vysoká, ten vzduch vydýchaný v podstatě. Potom na 5000 ppm už je to, se tam doporučuje déle jak 8 hodin pobyt v takovém prostředí. A ještě tady je zajímavá hodnota těch 40-50 tisíc ppm, což je hodnota, kterou člověk vydechuje. To znamená, to CO2, když člověk venku nadechne, řekněme 400 ppm, tak 100x větší koncentraci CO2 vydechne. Proto právě CO2 historicky bylo zvolený jako dobrý indikátor toho, jak je ten vzduch vydýchaný. Protože v uzavřeném prostředí ty lidé, jak dýchají, tak vlastně ta koncentrace CO2 velmi velmi rychle narůstá. Ale nenarůstá jenom koncentrace CO2, ale i těkavé organické látky, kde si o nich zase řekneme, tady je tabulka hodnot, které jsou vhodné nebo i nevhodné pro vnitřní prostředí, protože člověk svou metabolickou činností vydechuje nejen oxid uhličitý, ale spoustu dalších těkavých organických látek,
to, kolik, v jaké množství a jaké druhy, protože těch organických látek jsou dneska už, se říká, přes 10 000 druhů. Já jsem elektronik, jsem chemik, ale trošku jsem se tím zabýval. Zase, když jsem začínal, jak se říkalo, 1 000 druhů, pak 3 000, 5 000, dneska už je to přes 10 000 druhů, takže to narůstá. A závisí to samozřejmě na zdraví, věku, stravovacích zvyklostech, kondici a tak dále, fyzické námaze v tom daném prostředí a tak dále. Takže ta dobrá úroveň je někde, tady se podíváme na tuto úroveň číslo 2, to je někde 0,3 až 1 mg na metr krychlový, ty velké látky se měří teda miligramech, my to teda tady interně jako měříme mikrogramech, což je krát 1000, takže do toho 1000 mikrogramů nebo 1 mg na metr krychlový je ta úroveň velmi dobrá, pak když to stoupá, tak už je to horší a horší a už se je nutné větrat v tom daném prostoru a závisí to právě na tom, jaký zdroj tam toho těch velkých látek je. Tomu si řekneme dále tady v rychlosti, jak je zobrazená vlastně jakoby souběh nebo možná korelace nebo soustažnost mezi oxidem uhličitým, koncentrací, ta modrá křivka a koncentrací těch dalších látek, těch organických látek, kde tam, kde vlastně je ten prostor pouze pobývají lidé a ten prostor vydýchají, tak můžeme očekávat obvykle takovýto nějaký, řekněme, souběh mezi koncentrací oxidu uhličitého a těkavými organickými látkami. A tady máme jako příklad z měření v jednom bytě, kde tady vidíte koncentraci CO2 a tady je koncentrace velkých látek, kdy to je nějaké rozumné zajímavé schodě. Ovšem můžou být i prostory, kde to může vypadat takovýmto způsobem, kde právě ty těkavinské látky daleko převyšují koncentraci CO2 jako ve svém množství a ty škodliviny tam samozřejmě jsou, protože člověk jednak je vydechuje, takže nám neškodí jenom to vlastní CO2, ale právě i ty další látky, které nemusíme ani cítit, ale jsou tam a můžou být velmi škodlivé. Pokud tam takováto neschoda, tak tam jsou další zdroje a můžou být, nebo obvykle jsou další zdroje znečištění toho vzduchu, jako může být třeba technologie, to jsou odborné technologie vaření, nebo použití nějakých chemických prostředků, parfémů, čistících prostředků, a případně v dnešní době dezinfekcí, kde to člověk taky dokáže detekovat dezinfekční prostředky, které když vykonají svoji práci na povrchu, tak samozřejmě se odpaří a skončí ve vzduchu a není dobré, vhodné a zdravé je dýchat. Takže tady je ukázka dále vlastně čidla těkavých organických látek, které máme v různých provedeních, jak s komunikací Sigfox R485 Modbus nebo i bezdrátovou IQRF komunikací, výstup napájení klasicky 12,24 V, výstupy kontakt 0,10 V, výstup a je tam možné nastavit, je tam možné nastavit rozsah měření do 1000, 3000 až 10 000 mikrogramů na metr krychlový. Tady další máme připravené vlastně řadu čidel a čidel pro měření oxidu uhličitého, kdy je možné měřit rozsahu 400 až 5000 ppm, případně 400 až 2000 ppm. Vím, že ten rozsah do 1000 je obvyklý, ale někteří zákazníci požadují třeba pro školy, kde prostě ta koncentrace může být často hodně nad 2000 ppm, naše měření ukázalo někde třeba až 5000 ppm nebo 4500 ppm, takže aby se vědělo, co tam je, tak to můžeme měřit až do 5000 ppm. Máme tam 3 stupňovou indikaci na čidlech, kde vlastně ta bílá indikuje velmi, velmi čistý vzduch, kde koncentrace CO2 se pohybuje pod 600 ppm, potom ta zelená je eko, vytráme akorát, nemrháme energii, nevytráme přes příliš, je to zdravý, komfort vnitřního prostředí a když svítí oranžová, tak už na 1200 ppm, kdy už doporučujeme větrat. Potom máme i čidlo vlastně CO2, které je určené pro zástavbu, do krabičky, dá se překryt originálním víčkem výrobce v designu vlastně zásuvek vypínačů toho daného prostoru a je dobré tam udělat nějaké hodné otvory, aby nám pronikal CO2 do té krabičky, ale CO2 se šíří poměrně slušně, takže není potřeba mít nějaké dramatické otvory v tom víčku.
Jaké je optimální řešení? Tak optimální řešení, když uvážíme prostor, kde může být jak znečištění, jak tím, že tam pobývají lidé a vlastně dýchají, tak i tam jsou další zdroje znečištění, tak optimálním řešením je použít čidlo CO2 v kombinaci s TVOC, které taky nabízíme, a vlastně řídit to větrání pomocí obou veličin, tak aby bylo zajištěno, že ten vzduch není vydýchán, ale jsou tam další technologie, které právě způsobují znečištění toho vzduchu, aby se větralo tehdy, když se opravdu má. A to VOC máme vlastně nastavené podle světových standardů EPA a UBA, kdy EPA je Environment Protection Agency ze Spojených států a UBA je Umweltbund a sam, teď se omlouvám za tu moji němčinu, je to prostě něco jako EPA, ale v Německu. Tak teďka jenom některé, já bych vám rád představil některé, jakoby, řekněme, vychytávky na našich čidlech. A ta první je to, že máme odezvu našich zákazníků nebo z historie, že vlastně ty kontrolky mohou někoho rušit. Třeba já, když někde jsem v hotelu, tak radši všechno vypínám a vytahuji televizi, přelepuju požární senzor, protože všechny kontrolky mě vadí. A tak my jsme to dělali tak, nebo vymysleli tak, že v noci automaticky ta indikace na čidle zhasne a tudíž to v noci naprosto neruší. Rozsvítíte, indikace se zapne, zhasnete, nebo se setmí a indikace se vypne. Druhá vychytávka je, že tam je zvuková signalizace, kdy je možné vlastně vám to dá vidět, a když se překročí přednastavená koncentrace CO2, tak to dá zvukový alarm do čidla, je možné vyvětrat nebo udělat nějakou akci. A třetí, že jsme vybavili čidla dotykovým tlačítkem kapacitním, že stiskem, krátkým stiskem toho tlačítka, tady to je znázorněno v detailu, a tady se vlastně, když přiložíte prst na tady ten ventilátor, tak se zapne na 30 minut vlastně na maximum výstup čidla a sepne se i relé, to znamená, může běžet jakoby boost, jakoby tlačítko okamžitého vyvětrání, když člověk cítí, že potřebuje vyvětrat, tak může vyvětrat pomocí toho tlačítka. A samozřejmě to může i okamžitě zrušit tím, že opětovným stiskem toho tlačítka nebo dotekem toho tlačítka se to zase ten režim okamžitého vyvětrání jako zvýšení výkonu zruší. A potom další věc, kterou nabízíme, je detekce úniku chladiv, kdy vlastně dneska se používají vlastně ta tepelná čerpadla jak pro topení, tak i pro chlazení. Je to, řekněme, aktuální v zimě i v létě. A ta chladiva mohou být do nějaké míry, nebo jsou nebezpečná, jednak když začnu od životního prostředí, pro nikdo od životního prostředí, jednak můžou škodit našemu zdraví a může tam být třetí moment, že nějaké nevhodné koncentraci, to může být až jako výbušné koncentraci se vzduchem, jako to chladivo, takže tam je několik úskalí, která tam mohou nastat při úniku chladiva. A čidlo dokáže detekovat starší i novější typy chladiv, zase má klasické výstupy pro jak to alarm, či případně nějaký výstup pro větrání a má akustický výstup. Máme i provedení, vlastně průmyslové provedení, které vlastně je v principu, že to čidlo je stejné, ale je v průmyslovém provedení. Co máme dále jakoby připraveno, je ve vývoji nebo už to v rámci testování, je čidlo, které CO2 nebo i těkavých organických látek, které je vlastně s napájením 230. Jak se říká, 230 je všude, tak tam, kde prostě je problém mít napájení, tak je možné použít čidlo, které je napájeno na 230 voltů a je vyřešen problém s napájením. Zase klasický výstup je samozřejmě zasínání noci a tak dále, ne akustický alarm je v noci deaktivovaný a tak dále. Takže já nevím, jestli teďka máme všechno, tak já tady mám připravené ještě vlastně prachové částice, které tady je takový hrůzostrašný obrázek, kde vlastně člověk vdechuje někde poblíž vlastně takovýchto prostředí nebo spaloven, elektráren, anebo i v poblíž nějakých magistrál, kde je rušný provoz, může pak dojít tomu, že vdechuje, nebo se mu dostane ventilační systémem, samozřejmě závisí na použitých typech filtrů a jejich stupni,
se mu to dostane do jeho domu nebo ne. A principiálně se rozdělují prachové, nebo to je možná přesnější název, je particulate matter, což je z angličtiny jakoby poletavé částice, což nemusí být jenom mechanicky pevné prachové částice, ale i vlastně malé aerosoly, které vznikají právě v nějaké oblasti, kde je smog a tak dále. A to PM znamená právě to particulate matters a to X označuje průměr té částice, kdy 2,5 značí hrubé částice mezi 2,5 mikrometru a 10 mikrometrů nebo rozlišujeme jemné částice 0,1 mikrometru až 2,5 mikrometru. Záleží, závisí právě na průměru velikosti těch částic. Tady máme jako ilustrativní obrázek v mikrometrech, kdy tady je zrnko písku, lidský vlas a pak tady 10 mikrometrů může být prach, pyl, spory plísní a potom 2,5 mikrometru a níže kousaze. V čem jsou ty látky nebezpečné nebo ty pletavé části nebezpečné, že právě po 10 mikrometrů se nám dostávají přímo až do plíc, po 2,5 mikrometru pak můžou pronikat přes plíce až do krevního oběhu, kde už ten organismus se tomu nedokáže bránit. Části se větší jak 10 mikrometrů, člověk přirozeně se mu ulpí na sliznicích, anebo je přirozeně nuceně, to dráží ke kašli, tak je vykašle ven a nedostanou se do těla. Ovšem částice menší jak 10 mikrometrů, pak už pronikají do těla a čím menší, tím hlouběji. Jaké jsou zdroje, tak už ten obrázek to ukazoval, že samozřejmě spalování za vysokých teplot, pak doprava, spalování ropných produktů nebo naftové země, naftové motory a tak dále, ale i zajímavá věc je zemědělství, když určitě mnozí z vás viděli, jak, já jsem to viděl mnohokrát, když bylo sucho v létě, traktory po poli a dělá nějakou operaci s půdou nebo i sečka klasická, tak vzniká takový ta mlha, ten prach a tam taky můžou být prachové částice po 10 mikrometrů, takže taková věc může být nebezpečná. Když se podívá na prachovou částici o průměru 2,5 mikrometru a zvětšíme ji, tak to vypadá nějak takto velmi, velmi porézně. A je tam ještě jedna věc, která je, řekněme, nepříjemná, spojená s těmi prachovými částicemi. To platí pro venkovní prostředí i vnitřní, že ty prachové částice na sebe dokážou jakoby, jako takový porézně, jako houba vázat právě ty těkavé organické látky. Takže my, když vtechujeme prachové částice, nebo ty poletavé částice, které jsou menší než 40 mikrometrů, se nám dostávají do těla a oni dokážou na sebe v tom prostředí nabalit i nasát do sebe ty těkavé organické látky, které jsou škodlivé a mnohdy velmi jedovaté, takže se člověku se dostává do krevního oběhu až pro těch 2,5 mikrometrů nebo níže i právě ty těkavé organické látky, které jsou v tom prostředí, které se vyskytují. Jaký je standard pro velbilný standard doporučuje PM10 pod 50 mikrometrů na metr krychlový, PM2,5 pod 15 mikrogramů na metr krychlový a to máme čidlo, které vlastně dokáže tady v tomto rozsahu měřit. Měříme v rozsahu 0 až 100 mikrogramů na metr krychlový, PM10 i PM2,5, takže to je prostě vhodné pro vnitřní prostředí nebo i pro budovy velbilný standard. Takže to asi tolik jakoby k našim jakoby stávajícím produktům. A ještě jedna důležitá věc, samozřejmě v dnešní době je to důležité, čerstvý vzduch podporuje náš imunitní systém a to je jeden z důvodů, proč by člověk měl opravdu větrat efektivně. Takže to je náš cíl, že pomocí našich produktů a můžou všichni větrat tak, jak by se mělo, udržovat si zdravý komfort vnitřního prostředí a šetřit energii. Ještě tak na závěr bych se rád zloučil slovy Lorda Kelvina, že co se nedá měřit, to se nedá zlepšovat. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a více informací naleznete na stránkách našich produktových stránkách www.chidl.cz.